Vítejte u dnešního tutoriálu. Konečně jsem se dostala ke svému nejoblíbenějšímu fantastickému tvoru, a to drakovi. Draci už mě od malička fascinovali a shodou náhod i v čínském horoskopu jsem právě znamení draka, takže dračí make-up byl pro mě spíše otázkou času. Tento můj výsledný drak je drakem ledovým. Vyšlo mi to možná trošku až náhodou, může to být tím, že jsem o víkendu koukala na 6. díl Her o trůny, možná to bude kvůli tomu, že jsem nechtěla dělat klasického zeleného nebo červeného draka. A taky to hodně dělá ta bílá paruka. Tak či onak jsem super spokojená s výsledkem, upřímně se tohle líčení stalo jedno z mých nejoblíbenějších. Můžeme jít na to. Začnu tím, že si ochráním hranici vlasů a obočí, na které nanesu vazelínu, jelikož budu na čelo nalepovat latexovou masku. Tuto masku jsem vyrobila klasicky za pomocí latexu a mouky, kdy jsem na odlitku svého obličeje vytvořila ozdobné čelo. Jednotlivé šupiny jsou vytvořené z umělých nechtů, které jsem zastřihla a zapilovala do požadovaných tvarů. Šupiny jsou jak položené na sebe a přilepené tavnou pistolí, a nebo potom jsou vystupující a ty jsem jednoduše zapíchala do ještě vlhké latexové kaše. Vše jsem doplnila maličkými kamínky všech různých barev, ale upřímně v tom výsledku, jelikož jsou pak přebarvené, tak zas tak moc nevystupují, nicméně aspoň je to další textura navíc. Šupiny jsem vytvořila také pro obě tváře pro doplnění ozdobného čela. Masku pokryji ze vnitřní strany latexem, latex nanesu i na čelo a přilepím. Abych měla jistotu, že všechno bude sedět na svém místě, ještě jsem latex nanesla i kolem jednotlivých okrajů pro zafixování. Nyní si vytvořím svůj podkladový krém smícháním tyrkysové krémové barvy a klasického podkladového krému. Tím získám takový zelenko-tyrkysový odstín a pokryji jím celý obličej a krk. Dekolt jsem tentokrát nedělala, protože už mi nezbyla ta barevná směs, tak mi to prosím odpusťte. Pro nanášení používám štětec a navlhčenou houbičku, abych dosáhla co nejlepšího výsledku. Pro základ stínování smíchám trochu tmavě modré barvy a tyrkysovou a začínám nanášet tuto směs do vnitřních koutků očí, podél okraje šupin na nose a do obočí. Také vystínuji šupiny na vnitřních kostech a za pomocí menšího štětce pak stínuji jednotlivá žebra na čele. Stíny budu postupně stmavovat za pomocí černé krémové barvy, nejdříve však zvýrazňuji základy jednotlivých šupin. Pro dodání textury jsem smíchala černou a tyrkysovou a nanesla barvu na klasickou houbičku na make-up, ve které jsem vytrhala maličké kousíčky. Díky tomuto jednoduchému fíglu dosáhnu krásné a nepravidelné textury připomínající šupiny draka. Soustředím texturu do vnější části obličeje, na spánky, pod šupiny na lícních kostech, pak také tedy z obou stran nosu, podél spodní čelistí a na krk. Když jsem vytvořila stíny, nesmím zapomenout na světlo. Bílou krémovou barvu nanesu na vrcholky jednotlivých šupin, těch ležatých i těch vystouplých. Horní víčka zvýrazním matným tyrkysovým stínem, které sjednotí barvu. Do záhybu a vnějšího koutku oka nanesu směs tyrkysového a modrého stínu.
Okraje rozmažu do ztracena měkkým štětcem. Ke koření nosu a podobočí nanáším černý stín pro dodání hloubky a zvýraznění okraje šupin. Opět rozmazávám do ztracena měkkým štětcem. Černý stín také nanáším mezi jednotlivá žebra na čele, abych opět dodala masce větší hloubku a zvýraznila detaily. Také jsem pár stínů vytvořila na okolí nosu a na trty. Do středu horního víčka jsem nanesla bílý pigment, který víčko trochu rozzáří, ale klidně tento krok můžete vynechat, protože za chvilku na horní víčko budu dodávat glittery, takže ten pigment ve výsledku stejně není vidět. Horní víčko jsem orámovala klasickou černou linkou, protože ve vnějším koutku, nedělám ji moc tlustou, a to proto, že později pokračuji linkou vytvořenou těsně nad přirozeným ohybem víčka. Tvar linky opisuje přirozený tvar víčka a je protažená ke spánku. A ve vnější části jsem vytvořila takové 3 ozdobné krátké čáry, dejme tomu jako takové umělé řasy. Abych dodělala oční linky, vytvořila jsem ještě jednu, tentokrát těsně pod spodním víčkem, která je lehce protažená k nosu a i ve směru ven. A opět ty 3 ozdobné řasy. Oči doplním umělými řasami, schválně jsem nevybírala super výrazné, ale pod oči na jednotlivě vykreslené čáry jsem přilepila vždy po jednom svazečku jednotlivých řas. Nyní přišla řada na ty třpytky. Aby mi na víčku držely, nanesla jsem nejdříve trochu lepidla na řasy. Na lepidlo tak nanáším třpytky, které okolí rozzáří a dodají trochu kovového efektu. Stejnou technikou jsem třpytky nanesla i na vrcholky všech vystoupilých šupin, takže při pohybu se pěkně odráží ve světle. A aby se světlo odráželo ještě více, nanesla jsem klasický rozjasňovač. Nejdříve jsem zvýraznila šupiny na nose, uprostřed čela a na lícních kostech, které tak dostaly krásný perleťový efekt. Poté se pokračovala nanesením rozjasňovače na tváře pod oči a na trty. Oči působí trochu nedodělaně, takže jsem vnitřní linky vyplnila měkkou kohl tuškou, kterou jsem rozmazala zkuseným štětcem. Líčení je víceméně hotové, teď se ještě vracím a stanovuji určitá místa, která by si ještě trošku zasloužila černé. Vnitřní koutky očí u kořene nosu a mezi jednotlivá žebra na čele. Ty vyplním tekutou černou rtěnkou, která tak doplní líčení očí. A pokračuji ve stmavování a zvýrazňování. Preciznějším štětcem stínuji každou jednotlivou šupinu i mezi jednotlivými žebry, soustředuji tu černou hlavně do středu, kde se žebra scházejí. A úplně nakonec jsem vzala čistou černou krémovou barvu a zvýraznila šupinkovou texturu na spáncích, na nose, podél spodní čelistí a mezi žebra na čele. Nasadila jsem si nakonec bílou paruku, protože mi přišla jako ideální pro doplnění ledového draka. Rozhodně více než ty moje vínové vlasy, co jsem měla celou dobu. A líčení je hotové. Myslím si, že to opravdu vypadá skvěle a výsledek se mi líbí ještě více než ten můj první pokus o draka, kdy jsem v půlce tutoriálu zapomněla nahrávat a proto video nikdy nevidělo světlo světa. Ale pokud chcete, tady je aspoň vidět fotka výsledného dračího líčení. Vypadalo to pěkně, ale bohužel už se mi to nechtělo dělat znovu. Pokud se vám dnešní líčení líbí tak jako mě, dejte video like a chcete-li, staňte se mým odběratelem. Stačí kliknout na ikonku vpravo dole ve videu nebo pod videem u jména mého YouTube kanálu. Já vám moc děkuji za váš čas a budu se na vás těšit zase příští středu. Ahoj!